Paráda. Tak jo, začněte. Už to padá. Oh. Je to tam nebo není na ty živce? Je. Ale jak a celkem dost. Tak nabírej, máš to prázdný. Jo, no. A jeď. Trochu níž. Jo, a trochu víc doprava. Ne. Brácha špiní, brácha. Doprava. Má vzadu No, gouka. Ty vole. Dneska ty prase. Tě doma nevychovali. Dneska se bez sakury neumí. Do pusy. Ať něco na mě taky jen to zbyde. Hele, když je píkaš do těho. Nepíši mě do krku. Níž. A když už se trefíš do mýho těla, až to tam nech, jo. Tady pusto nemá. Tak šup, ne? To je brutální. Dobrý. A rychlej se skače na finále. Už se Palestina dopadla. Ty vole, to bych budu moc dlouho prát. Matuje malý děj. Ty vole. Že můžu dát základní, Já nemám pátérku do píče. On mi to napadla. Brácha, tref se do té pusy do prdele. Ne, ty vole. Prutek. Doutek, já to Ještě toho máš. Ještě hodně. Mně už dochází baterka. Šlehačka, aplikujte přímá těla. Ještě tam je. Šlehačka, aplikujte přímá těla. Šlehačka, aplikujte přímá těla. Tak to polela. No, do prdele. A co si myslíš? Už si musím přejít těm lehko zatvíkat. Ale to stojí. Takže by to mělo jít do pusy a ne na... Zbrděl, máš žaludku. Už tam nic víc nedávejte, sakra. Já to nestíhám. Jo. Já budu krvit, jo, nestíhám.